Pauluse Hectora Maira sdílal o kursu na pesilnou dehák a praktika s jedenetumy, dřív na počítání, potom v kuse a pak si k tomu dáme nějaký výklad podle toho, jak jsme to pochopili. Jo, takže pojďme na to. Začínáme soupeř. Stojí v horním střehu, já mám vepředu pravou nohu a podám na soupeře prostý horní bod, Maje tam opisuje od něho do hrudi, jo, tak současně, že budeš mít levou nohu vepředu. Takže si to představujeme nějak takhle. Já bohužel Maje to tam přece vyloženě nepopisuje, ale já tam toho zapojím i tu levou ruku, svou druhou ruku. Jo, čili jdu s krokem, aby ten zásah byl kvalitnější, silnější a současně tu druhou ruku používám v blokaci soupeřovi ozbrojené ruky. Jo, takže ji zaprvý. Takhle. Jo. Za druhé, soupeř provádí krik. Pokračuje to, přetáčí a podá mě do podbříšku. Jo, mají popisuje bodního do podbříšku. Jo, za druhý, ještě jednou, za druhý. No, plynule pokračuje, jo, v kontaktu navázané. Jsou tam potom různý varianty toho samozřejmě, ale teď mu to budeme dělat takhle. Za třetí, já se nenechám hodnout, vytáží tam propitla a jdu ze spoda na soupeřovou ruku, otáčím ho, jo, podám ho a současně podám jeho, jo, za třetí. Za čtvrté, to se soupeřovi samozřejmě nelíbí. Tak z toho utíká. Dá krok dozadu a obnovuje krok s krokem. Jo, tam může se mají vše podního do obličeje nebo do hrudi. Za páté. Já provádím krik oběma rukama, uchopím soupeřovou zbraň a s krokem mu odebírám jeho zbraň. Za šesté. Soupeřovi soupeřovi zbraně, soupeř mi vylekl na krku. A já se. Jo, pokážeme to z druhé strany. Takže, za prvé. No. Za druhé. Za čtvrté. A za páté. Jo? Tak, v kuse teď, jo? Jdeme do kuse ještě jednou. Hop. Maličko to rozebereme, tam ty dvě části, pokud se. Jo, člověk tam musí, ten bod číslo jedna je jasný, ten bod číslo dva, provádí ten kryt, nebo to provádí, bodej na mě, jo. Bodej na mě s tím krokem. Já provádím ten kryt, buď na jednu stranu, a z toho potom pokračuju plynule a bodám ho, jo. Což lze udělat v rychlosti takhle, je to samotný drill, funguje to dobře, když mu prostě dodáš na mě, hop, jo, a rovnou z toho přecházím, z toho obraně ruku, hop, jo, a kryt potom na to je, když to bude ruce pomalejš, tak buď to kryt rukou, může použít tu druhou ruku potom z toho a obnovuje útok, tak, anebo hodně budem, ještě jednou, hop, jo, případně to rovnou to kryjeme druhou rukou. Hráš, rovnou to a obnoveš útok. Takže toto lze použít jako samostatný drill. Ještě jednou to, jo? Jo, anebo to kryju, ten jeho první útok kryju na tuto stranu, na tu druhou, a potom to přetáčím a podám. Jo, pojď ještě jednou to jenom. Jo, pojď.
jet ze spora, můžu chvíli pěvou ruku a přetočím mu jí, jo? A když já tady jsem, jakoby nenechám, protože zápasíme spolu, jsem tady tak tady má možnost navolnit si někým loktem, jo, a z toho potom nějakým způsobem pokračuje, nebo utočíme to, jo, když tam spude, jo, případně bude více řez, jo, a pokračuje z toho tím tokem. Nebo provádím štyk, jo, nebo tady rovnou samozřejmě a nějakým způsobem prostě odmluvit ten svět. Jo, čemž to si jdeme ještě jednou v celku, ty provádíš ten kryk, hop, například, jo, Mike tam popisuje, spodem tam jí. No, a když tam spodem, má tam popisuje to, co to je to. Možnosti, jo, co ukazují vlastně zbraně. Jo, sedeme to ještě, jednou já počím na tebe. Připravuji ještě gryf, jenom se tomu po přetáčí. Už je potom zpračování, nevím, já se. Jo, tam potom u toho bodu číslo 5, tam provádí při obnově toho toku, dáš tam ten prostřední důvod, tak tam provádí ten krik, uchopím dvěma rukama. Tady samozřejmě lze to provést i bez pokusu soupeřů zbraně, že to bude třeba teleskop nebo jo, tak chytnu, skokem tady nám zbraň, když to bude to, bez toho úkupu, že ta zbraň potom padá na zem. Případně se mohu můžu to podrazit nožem, že jim dáš na mě hop, jo, je to dobře. Potom po odebrání té zbraně, pojď vezereš mi tu zbraň, hop. No a odebereš mi tu zbraň, děláš, jo, hop. Jo, odebrání té zbraně, tam máš poslední přeskrat a přehoď ho přes pravou patičkový, ale samozřejmě, jo, když prostě budu mít ruce dole, tak je to tak můžu jít i přes paps a dělat ještě. Tak to je pro dnešek všechno. Děkujeme.